Tepelná čerpadla v pasivních domech. Již nějakých 20 let se pohybují po stavbách. Vždy si říkám, již jsem všechno viděl, již mě nic nemůže překvapit. A vždy mě něco nového dokáže překvapit. Již jsem viděl měděné trubky na stavbě hořet, přestože jsem si myslel, že měděné hořlavá, spadnout strop v pasivním domě stavebního dozora, kterýž to je stavební dozor na pasivní domy, dokonce růst obilí z čerstvé zálivky anhydridu, ale co mi dnes bylo prezentováno, to mě zase překvapilo. Jistý velkododavatel značkových pasivních domů je dodává včetně tepelného čerpadla, vzduch, voda a fotovoltaiky. Krásná nabídka, že? Reklama prodává, značka prodává a té technologie dostanete tepelné čerpadlo i s fotovoltaikou. Jenže uha, jaká je realita? Tepelné čerpadlo topí do velké akumulační nádoby, ve které měděný průtokový ohřev teplé vody. Takzvaně křišťálově čistá voda, bez legionely. Legionely nemusíte vůbec řešit. Jenže je to hydraulicky, chlaďařsky a regulačně se skládáno tak, že tepelné čerpadlo nesepne třeba celou zimu. Prostě nejde. Vše táhne velká elektrospirála. A lidi nemají teplou vodu, je příliš studená, nemohou si napustit vanu. Pokud si chtějí napustit vanu, musí si vodu ohřívat v rychlovarných konvicích. Mají vysoké účty za elektřinu a věčně vybitý akumulátor od fotovoltaiky. Je zbytečné mluvit o tepelné pohodě v domě, taková průvanová. Takhle špatně se neřešila tepelná čerpadla ani před 20 lety. Ta značka už to nezachrání. Jaká byla investice? Je zde tepelné čerpadlo vzduch, voda, které má nízkou činnost. Pro splnění podmínek dotace B2 485 000 bylo nutno dům doplnit fotovoltaikou. Fotovoltaika je tedy v tomto případě nutné zlo. Rekuperace plus tepelné čerpadlo s otopným systémem v obdobných případech stála před 10 lety 700 000 korun. S fotovoltaikou dnes, řekněme minimálně milion, spíš víc, dost se zdražuje. A nízké náklady na elektřinu zde nejsou, naopak spíše vyšší náklady na servis. Fotovoltaika nepatří mezi technologie s dlouhou životností bez nároku na servis. Ono, není zde ani teplá voda, že? Takže o komfortu je dál zbytečné mluvit. Tuto koncepci řešení teplé vody vlastně došlo k porušení podmínek daných energetickými výpočty, majiteli tak vlastně hrozí vrácení dotace a sankce ve výši 100%. Můžeme to porovnat s technologií domů bez starostí. Dotace byla 435 tisíc, protože se žádala B1, ta nižší dotace, jo, jde o bungalov. A všechny technologie, tedy rekuperace, teplovodní podlahové topení i tepelné čerpadlo s měděným zemním kolektorem, stálo 435 tisíc. Dům platí za topení a teplovodu 4300, všude je příjemně teplo, plus 23,5 stupně Celsia. Když platíte 4000 korun za topení a teplovodu za rok, proč byste si nezatopili pořádně, že? V teplé vody je nadbytek, je zde 400 litrový boiler se dvěma výměníky, dolní výměník je připraven na budoucí možný teplovodní solární systém. Doplnění teplovodního solárního systému by znamenalo další dotaci 55 000 a další snížení již tak směšně nízkých nákladů na energie. Dům má tedy potenciál růstu, tedy možnost dále zvyšovat energetické úspory a energetickou soběstačnost. Současné náklady na energie jsou však již tak nízké, že investovat do teplovodního solárního systému nebo fotovoltaiky nemá ekonomický smysl. Žádný elektrokotel zde ani není. V domě jsou pouze jednoduché, vysoce účinné technologie s dlouhou životností bez nároku na servis. Pokud by investor chtěl fotovoltaiku k tomu měděnému zemnímu kolektoru, může žádat další dotaci 155 tisíc. Takže zkusme si ty koncepce porovnat. Takže můžeme si porovnat koncepce pasivní dům s tepelným čerpadlem a fotovoltaikou versus dům bez starostí. Takže pasivní dům s tepelným čerpadlem a fotovoltaikou, investice byla milion, u domu bez starostí 435 tisíc, dotace 485 tisíc, protože žádal tu dotaci vyšší, tu B2, kdežto toto byl bungalov, takže 435 tisíc. Náklady na energie u domu s fotovoltaikou jsou vysoké a teplým čerpadlem vzduch, voda, u domu bez starostí jsou nízké. Teplná pohoda, škoda mluvit, to je nějaké foukání vzduchu, teplá voda neteče. U domu bez starostí je vysoká teplná pohoda. Riziko vrácení dotací je vysoké u domu s teplným čerpadlem s fotovoltaikou, protože teplné čerpadlo celou zimu nejede a teplá voda se stejně neohřívá tak, jak by měla. Nároky na servis jsou vysoké
protože vlastně to je obojí je vysoce namáhané. Fotovoltaika nemá dlouhou životnost, baterka vám vydrží zhruba 5 let, měnič 7 let a podobně. A teplné čerpadlo vzduchu je výš namáhané, tudíž má další životnost, zvlášť když je to nějaká laciná Čína. Životnost technologie tedy krátká. Další dotaci na fotovoltaiku brát nelze. Jo, protože oni tu fotovoltaiku tam dali jako nutnost, protože teplné čerpadlo vzduchu má nízkou účinnost, tudíž nesplňuje neobnovitelnou primární energii. Takže fotovoltaika v tomto případě domů teplné čerpadlo vzduchu s fotovoltaikou byla nutné zlo. Naopak je tomu u domu bez starostí. Tady vlastně riziko vrácení dotací je nulové. Náklady na servis jsou velmi nízké, protože tam je velice nízké opotřebení, není tam žádná fotovoltaika s krátkou životností, je tam teplné čerpadlo s měděnýma zemníma kolektorama, které má velice nízké namáhání a velice nízkou spotřebu energií. Životnost technologie je tedy dlouhá a lze žádat další dotaci na fotovoltaiku 155 tisíc, pokud už by to investor chtěl, tu fotovoltaiku. Ale není to otázka návratnosti investice, je to otázka spíše energetické zálohy, energetické bezpečnosti, energetické soběstačnosti. Takže vlastně to, co se zdá být luxusní nabídka, teplné čerpadlo s fotovoltaikou, ve skutečnosti je děs a hrůza, jsem z toho vyděšen. Dům bez starostí je na opačném pólu kvality pasivních domů. Takže není teplné čerpadlo jako teplné čerpadlo, není pasivní dům jako pasivní dům. Takže co vyplývá z těchto výsledků? Vysoce účinné teplné čerpadlo země voda zvyšuje dotace nízkou spotřebou neobnovitelné primární energie. Má dlouhou životnost, nízkou spotřebu energie a nízké náklady na servis. Teplné čerpadlo do pasivních domů, země voda a voda jsou zhruba stejně drahá. Master Energy má asi 3 teplná čerpadla země voda k plastovému i měděnému zemnímu kolektoru v cenách kolem 100 000 Kč plus DPH. Dotace ještě vysvětlení, při stejném zateplení domu bude dotace stejná, B2 je 485 tisíc. A kvalitní a účinné teplné čerpadlo země voda se při dosažení dotace nemusí doplňovat fotovoltaikou. Naopak, kdo chce tu fotovoltaiku, může si žádat dalších 155 tisíc po kolaudaci. Jak se v tom má člověk vyznat? Každý říká, že jeho řešení je nejlepší. Zkuste porovnávat náklady na energie a tedy kontrolu fakturou proveďte. Takže jak vidíte, energetická optimalizace domu není o množství technologií, ale o výběru a sladění. Větší množství méně účinných technologií může znamenat spíše zvýšené náklady na servis a starosti. Optimalizace energií domů a vyřizování dotací provádí www.masterenergy.cz. Berte dotace, dokud jsou.